ještě před začátkem videa bych chtěl poděkovat všem členům. Členství na Discordu je něco jako členství na YouTube. Dá se to platit přes PayPal, Paysafe, Robuxy, Simulator 99 geny a za chvilku i skinama. Takže díky Nickboxovi za zakoupení členství Vůdce Stára na 5 měsíců. A potom chci poděkovat Alexet Kosajnovi za zakoupení členství Vůdce Stára na 5 měsíců. Tak, my se teďka můžeme asi vrhnout na video a joiníte na můj Discord. Takže zdravíčko, dámy a pánové, mé jméno je Ovciso, jsem nového videa na kanále Ovcisovo herní doupě. A dneska to tady máme z hry jménem Pet Simulator 99, který na tomto kanále ještě nebyl. Ano, na tomto kanále Pet Simulator 99 ještě nebyl, říkáte si proč? To protože se mi teďka laguje celý Roblox. Ne, to není ten důvod, já si tady budu si... Sakra. Víte si proč? Protože jsem ho celou dobu streamoval Showboost. आग लगी अरे पीछे हो पागल हो सोफा साइड इसलिए मैंने कुछ खुला कर दिया ये वो हीटर हुआ जरा इसमें आगे भी लाइट गिरी हुई थी ना ये मुझे लगता है इसकी वजह से नहीं और बढ़ गया तो ये हीटर हुआ हीटर Dobrý. Tak, to protože jsem ho celou dobu streamoval na Twitchi, Ovciso Twitch, kde mi můžete dát follow. A streamoval jsem ho tam, protože tam jsme vždycky v sobotu streamovali nový update, ale on teďka vyšel včera a my jsme ho nestreamovali. No, tak se rozhodl, že vám ho natočím a my teda půjdeme na to. Začneme ale tím, že dneska jsou v normálních obíčkách, Minefield. Dneska jsou v normálních obíčcích lepší rewardy, takže jdeme do Classic Oby. A jdeme teda si vyzvednout ten reward. Dnešní video bude také trochu delší, ale to vám doufám nevadí. Každopádně na střihu teďka se fakt snažím, fakt držu, takže bych ocenil, kdybyste dali ten odběr a klikli na tlačítko zvonečku, aby vám vzniklo další takovýhle video a taky abyste tohle video sdíleli svým kamarádům, protože chystá se jedna soutěž a myslím si, že čím víc kamarádů budete mít, tím větší šance a zároveň zase teďka měl jsem teďka poslední dobu problémy v svém životě, takže moc nebyly videa, ale nakonec teďka už to zase začne normálně, teď jsme dostali normální giftíček. Tady máme ten vánoční hoverboard a teďka bude probíhat soutěž na Discordu, proto se tam připojíte, máte ho totiž od popisu videa. A ta soutěž bude spočívat v tom, že vlastně tam bude stačit, když tam jenom budete. Tak vysedneme tady reward. A pojedeme ještě na Minefield tak narychlo, protože to jsou nějaký cool rewardy. Já to ne... To bylo celkem jako taková rychlovka, na konci samý zelený, jak vidíte. A každopádně budu rád, když si koupíte můj merch, protože ten, kdo má můj merch, dostane nějaký dáreček. Třeba z Ovcis je Ježíšek, ale ten už není dostupný. Odkaz na merch store máte v popisu videa. Tady vidíte, ten byl fakt, ten se mi fakt poved akorát. I s rukavičkama. A tady máme zrovna merchanta. Budu rozdávat věci do Pet Simulatoru, jak jsem říkal. Hele, Diamond Potion, tak ten nakoupíme. Ten úplně nakoupíme, chat. A chystám pro vás více Roblox videí, protože jsem si všiml, že vás baví a ten Fortnite zase nebyl zase tak úspěšný. Ale nějaký díly mám přetočený, takže i ten Fortnite bude chvilku vycházet, tak uvidíme, jestli se to nějak chytne hypeu.
Hele, někdo mi posílá trade request, nevím, kdo to byl. Kuba. Kuba, co chceš za trade? To je můj bratr, kdo by ještě nevěděl. Ty máš můj merch, tak to ti něco dám. Nevím, jsem ti už něco dával, tak doufám, že mě neposkemuješ. No, tady máš train conductor dogy. Ne, počkej, ty jsou až moc silní, ty si chci, ne, ty ti dávat nebudu. Dám ti shiny ti taky dávat nebudu. Dám ti tyhle ty. 160 jich dám. Za 100 gemů, ok, dobře, to je deal, který si neodmítá. Tak jdeme za těch 100 gemů to koupit. Ready? Za 100 gemů to beru. Jo, víš, že jsem mohl dát ten ready, já si z toho všiml, že to je scam. Mě neposkemuješ. I vlastně mám teddybeary, tak já jsem ti mohl dát, jakoby. Kokos, tak teď jsme dostali žádný gemy zrovna. Kokos, nevím. Já zase lagy vždycky, nevím, proč mám poslední dobou takový lagy. Lagísky. Tak, tady vyzvedneme free items. Koukám, že 12 čestek v Dixiteu bychom měli jakoby tady zrovna Dixite. Na tyhle ty věci se možná vrhneme jindy. Maybe, jak říkám, možná. Tam to slovo možná. Tak, tady nějaký boreček. Zdravím. Jen takhle projdem, co prodává tady v Advanced Merchant a něco. Komety, no tak ty nakoupím. To proč ne, to o tom žádná, jsem koupil jenom 2. Ani teďka stojí 972, takže to vlastně jsem dal profit. Kde jsem je koupil za 4 kila. Co můžete všimnout, že těch komet mám celkem dost, proto tyhle věci bude soutěž. Mám Titanic Christmas present dokonce. Tady máte cenu 2 mega. Ty kokos. Yes, tak. OK, jakoby 10k, lepší než nic, 10k game. Tak tady máme Diamond Seed Plant. To bude se za hodinu, jo. Pocit, že mám jednu, nemám. Jo. Bro is scamming, that's crazy, I need slide, I need... No, you're richer than me. Alright, Mr. Franks, about scream, isn't it? Gotta unlock it. Jo, jsi tam hádaj v chatu, nebo to nebyl hádka. Tak, no nic, tak to zase projdem. Projít tu mapu už trvá nějakou tu dobu s těma minihrama. Snowball Launcher, já už jeden mám. Bych měl prodávat Snowball Launchery za 31 000 gemů. Ale to by šlo pro lidi, kteří by ještě nebyli vtykávali. Geniální businessman. Tak, no nic, tak a my jsme tady a tím pádem teda začneme farmit. Pro vás to bude chvilka. Pro mě to chvilka nebude, protože to bude fakt dlouho trvat. Každopádně chat, kdo by mě někdo chtěl nějak podpořit, tak jako by chybí mi TNTčka, tak by mi někdo mohl poslat. Ne, dělal si srandu samozřejmě. Ale kdo chtěl poslat někdo něco do mailboxu, ovce YouTube, v dalším videu to otevřu. A teďka potřebujeme 70 cíliček, takže teďka tady bude timelapse jak svině. Kuba posílá trade. Tak jo. Tak co chceš, Kubo? Ale ty 8 milionový vibrant. OK, tak za to ti dám 10k. Za to ti dám 10k, co ty na to? Ne. Tak kolik?
No však 10k gemů. 30, no to podle mě bude... A nemáš jaký silnější, to bych klidně koupil za 30k. Kdyby jsi nějaký silnější, tak ty klidně koupím za... Ty kokos, tak to už jede jiný bomby tohle. A kolik jich máš? Ty máš 201 milionů. Hej, prodáš mi... Ty máš 284 těch 250, teda 7 milionových. Tak prodáš mi nějaký, když jich máš 284. Vidíš? Tady máš krát 284. Tak prodáš mi nějaký? Kámo, čet, mýmu brachu je teď nějaký borec úplně nadonatoval. A já od něj chci něco koupit. Teda samozřejmě záleží, jestli on chce, abych od něj něco koupil. Pokud chceš, tak mi pošle trade. Tak dobrý, tady oni jsou fakt dobrý, jakoby. Já bych z nich mohl udělat golden z těch Vibrant Oil. Takže to jdeme taky udělat. A ten nevím, kde je golden, ta golden machine. Convor X, vending. Tady golden machine v minu. U tebe jsem v Kubo, letím, no ty jsi zrovna odletěl do toho. Tak, ty jsi mi dal ty lepší. Nice, dík. Tak, ty kokos 9 milionový z toho jsou, no to je Čet, já nevím náhodou, jestli to není, to bude ten nový update právě, že tady někde. Ale Golden Shiny Divine. Jo, můžeš zase na Trading Plaza, jak to je vždycky. Ne, proč letím zpátky do Mineu, kámo, když chci. Jako těch lokací, vole, těch nových lokací tady, no dobrý, tak to bude na dlouho. To pro vás to bude vteřinka, pro mě to bude dlouho. A od Kuby tady máme trade. Tak, kolik mi jich nabízíš? Ale za 100 bych ti dal 10. Tak jo, černě si to teďka vyplo, já nevím, čím se mi vypíná nahrávání. Co mi kámo, tak to díky vám za 20k, jo, teda, platí to, chceš to? Jo. Tak ready. Tak víc chceš? Jo. Tak 30k, to je moje konečná nabídka. 30k a 500, 35k. No tak to ne, za 500 000 to si to nafarmím sám. Ne, tak 3100. Ok, tak to beru. Z toho gemu to máš jako takovou přirážku k ceně. Ale sice pokoří v 800, nevím, jsem se teďka nevoskemovala, nevím, co se možná nejdřív měl podívat, co? Kokos, to kolik jich máme, ok, takže, chat, my se půjdeme dát do Gold Moon, ne, trade na, do Mineu. Kokos, už nám to začíná tady, tak my se půjdeme dát Golden. Šup, tyjo vole, my už máme 90, my už máme na Next Areu. Tak dobrý. Budeme jich mít 8 milionových, kokos, nice. A tím pádem to budeme moct mít jeden ten Rainbow, který si teďka jdu udělat. Rainbow nevím, kde je. Rainbow to najdu. To bude tady free items. Fuse machine. To je Rainbow Pets, Desert Pyramids. Nejlepší jsou ty ukazatele. Jsou fakt jakoby super. Tak budeme mít jednoho Rainbow toho peta, sice bohužel jenom... Ty kokos, 10 milionů! Nice. Komu mi zase posílá Trados? Co pak zase chce? No. To si děláš prdel, ty máš... Pastel Griffiny. Nexi. Satomu. Co? Satomu. Jako real zadara? Tak počkej, tak to budeš možná top donator. Kolik jich dáváš? Ne, 8 000 mi jich nedávej, to něco si nech. No tak 3 táci, tak počkej, to musím počítat vkol. Kámo, fakt to chceš, jo? Jo. Tam, chat, já se moje ptám, protože tohle je crazy, tak počkej. Počkej, zkus mi jich dát víc, já nevím, jestli je ta cena... Jo, ne, dobrý, 42,7k gemů. 42,7 děleno 0, ne, 42,7 krát 0,20
Tak to dík moc. Tak to, co mi právě teď dal 40 000 gemů. To je jako donate. A 8 korun. Satomu. Ty bohužel nejsi na Discordu, takže ti to nemůžu označit jako donatera. Dík. Setli petov, to je to. Jsem setli, to je setli, ten poslal jako jediný několik tradeů. Ne, to nevedeš v tradech, to Nickbox vede určitě. Tak to díky moc. Jenom se mi to tady všechno odpojilo. Halo, co s tím je? Chat. Dobrý. Kokos, kámo, tak to jdeme ještě víc upgradit teda. Tak to jdeme zpátky do minu. Dneska to teda asi všechno nestihneme, to tak vypadá. Tak vypadá, že to dneska asi všechno úplně nestihneme. 388, kámo, 9 mil. Dobrý. Tak a teďka musíme jít, kde to bylo, ten druhý. Pyramids. Desert Pyramids. Máš 41 000 gemů, nevím, kde jsi to nabral, ale hezky ty. Od tebe, jak mi tápal tu. Jo a jo. Ty kokos 11 milionový. Tak, dobrý. Tak a čeda se vám ozvu, až budeme, no my jsme už další lokaci, takže se jdeme podívat na další lokaci, tohle video asi bude na 2 části, protože jak jste viděli, tak se toho dneska stalo fakt hodně. Takže na zbytek updateu se podíváme Cellular Items. Ok, tak já to selnu, proč by ne? Strong Pets to můžu taky selnout. Ok, tak. Odnakli jsme nový X. To se ještě podíváme. Čekal jsem, že teda odemkneme víc těch lokací teda. Jsem čekal, ale bohužel dneska se toho stalo hodně, nebo ne, bohužel. Ještě jednou tady děkuji Kubovi za donatos. Ještě jednou tady Kubovi děkuji za donaty. Tak a my se teda půjdeme ale mrknout sem nahoru, na ty nový... Sakra, zase úplně kokos, fakt děkuji obecně všem donatorům, vážím si toho strašně. Tohle jsem fakt od mýho bráchy, jakoby nečekal, že by mi to... Tak, tady máme... Tady koukám, že jsou nějaký ty... A my máme... Jsou nějaký včelky hustě. Hustě, on to tady bere. Vím, že ten byl huge, tam ten. Tak, otevřeme si jich třeba z 35, jo. A jdeme se na ně podívat, jak vypadají. A kolik mají hlavně? 350k. Já nic moc, jsme zbytečně utratili to. No nic, ale já teda děkuji, že jste se koukali. Pokud se vám tohle video líbilo, budu rád, pokud mi tady poskláte like, nezapomeňte dát odběr a vedle kliknout na tlačítko zvonečko, aby vám mělo další takové video a mějte se krásně, sklejte básně. My se uvidíme u dalšího videa. Čau.